mně se to vyplo, tak natáčím teďka, jo? Tak to zatím střihnu. Natáčím, vole, držu. Joe už. Vyplo se mi nahrávání, takže tohle je jakoby pokračování, akorát, že toho videa, jo? Mně se to vždycky vypne, když to natáčím to. Sorry. BUM! Já vám to dám, až budu v tom, v autě, v letadle. Zase jsem to chtěl říct. Co já si nevím. Bam, bam, bam. Tak jdeme. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takového neříkej, kamaráde. Je to jen škrábka. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Fakt. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. No, a nejsem jenom já průměrná postava. Já nejsem ozbrojený, kurvíš. Potvrzuju. Ne. Ty vole, tady nebyl nemali. A už si to můžeš hlásit. Vito, mohl bys kurva říct, to kurva někdy neskusíš sám. Nebo zahájíme palbu. Hele, sklidni se, Henry, všechno je pod kontrolou. Mám v noze díru jako prase a ty mi tvrdíš, že je všechno pod skurvenou kontrolou. Těch se z tohohle rychle nedostaneme. Budeš mít díru v hlavě. Vito, udělej něco. Zavez mě k doktorovi. Tak tohle to... jsem zahodil plavky. Tak tohle je celý video. Ještě se podívejte na tohle. Pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. Jen málo chlapů má na něco takového zájem. Potřebujeme chlapy jako. Máš plavky oblečený? Ještě ne. A kde jsou? Mám nového Já jsem je nechtěl tam zahodil. No tak je nechtěli, teďka vytáhni, a jedem. No tak sorry. Strč tam rukou a vytáhni to. Počkej, já ještě zpracuju ty videa. Tak si to zpracuj. No, půjde Takže, tak to je všechno. Ještě se podívejte na Mafii. Pěkné to. A